Dobrý den, mé jméno je Petr Šilmota a pracuji pro společnost Linaset AS, která je tradičním dodavatelem výlisku pro automobilový a elektroprůmysl. Aplikaci robota Universal Robots jsme se rozhodli zejména z důvodu potřeby plnění požadavků našeho klíčového zákazníka. Výlisky po odlisování bylo nutné otryskat na následující operaci za pomocí speciálního tryskacího média. Tato operace probíhala pomocí ručního aplikátoru, kdy operátor musel každý díl jednotlivě otryskat z jedné a následně i z druhé strany. Pracoviště bylo velmi neergonomické a pro pracovníka to bylo fyzicky náročné. K aplikaci robotu UR5 jsme se rozhodli zejména z důvodu jeho možnosti instalace na pracovišti, kde bude spolupracovat přímo s člověkem. Čili nepotřebuje žádné bezpečnostní zábrany a je naprosto bezpečný. Díky robotům v společnosti Universal Robot se nám podařilo plnit zákaznické požadavky v požadovaném čase a v požadované kvalitě. Dále se nám podařilo významným způsobem snížit množství tryskacího média nutného k opracování dílů a snížit potřeby pracovníků nutných k vykonání této operace. V současné době pracujeme na instalaci robota číslo 2, který bude instalován v ohlučňovacím boxu, jenž nám dále pomůže zlepšit pracovní prostředí pro operátory. Do budoucna počítá společnost Linaset s instalací robotu Universal Robots i pro další aplikace, a to nejen v oblasti tryskání výlisku.